Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to máme již třetí díl našeho Let's Play Clash Royale z druhého účtu. Tak, točím tohle to už podruhý, což mě opravdu hodně štve, protože jsem prostě točil, už jsem asi v půlce videa, a najednou koukám a zjistím, že nemám mikrofon. Prostě tady takhle sedím, jako kdybych si pařil GTAčko. A prostě mikrofon mám položený tamhle na druhý půlce stolu. Já si říkám, něco mi tady chybí. Koukal jsem se, klávesnice, víš, všechno tady bylo, ale mikrofon byl v čudu. Tak jsem si řekl, dobře, musíme to natočit znova, tak to tady zopakuju, snad to bude nějaký srozumitelný. Nedivte se, že jsem pryč z klanu, nějak jsem teďka odešel, kikl jsem se z hlavního účtu kvůli pohárům nízkým, protože bereme já teďka je to tam opravdu přísný. Tak, měl jsem tady dvě free chestky, které jsem otevřel teda v té první části. Z těch nepadlo vůbec nic, byly tam jenom nějaký šípy a takovýhle krávoviny. Potom mi tady padla special offer. Potom, když jsem zapl hru, tak tady na mě vyskočila ten Graveyard, ta nová karta, Legendary karta. Tak to jsem řekl, že se na to podíváme, tak se na to teda podíváme. No a potom tady mám teda Crown Chest, což jsem sebral teďka poslední bitvou, než jsem zjistil, že mi to teda nenahrává. Takže podíváme se, jak se mi tady vůbec daří s těma bitvama. Nejdelší bitva může být asi kolem těch 13 dní, potom tady vidíte teďka 13 dní, tady vidíte skok 44 dní. A tady vám vlastně ukážu, jak se mi teďka daří. Jsem level 5, mám nějakých 1500 pohárků, mám pocit 1600, to je jedno. A jak vidíte, victory, 3-1. Tady je prohra, bohužel týpek mě porazil na 3, úplně mě rozsekal. Tady vidíte dvojkový epiky, trojkový ty, no. Nebudu to, prostě porazil mě, dobrý. Potom výhra 3-1, výhra 3-0, výhra 3-0, výhra 3-1, výhra 3-1, prohra, tady 0-1, bohužel. Výhra 3-1, výhra 3-0, výhra 3-0, prohra, tady od týpkem z YouTubers, to bych nepočítal. Výhra 3-0, výhra 3-1, výhra 1-0, prohra 0-1, výhra 3-1, výhra 3-0. A prostě, teďka jsem tady jel ještě před pár minutama, tak jsem si tady dal dvě výhry, jak můžete vidět, před 5 a 2 minutama, 3-0 a 2-1. A opravdu, kosím to tady úplně neskutečným způsobem. Otevřeme si teda tu Crown Chestku, uvidíme, co padne. Crown Chestka je snad moje nejoblíbenější čestka, protože je celkem snadný sezbírat a padají z ní opravdu dobrý věci. Skeletoni, Inferno a Epic, jo, Epic, Baby Dragona máme. Ten je z jaký arény? Baby Dragon je z arény... Kolik? On je z training campu. Aha, Baby Dragon už je z training campu, dobrý. Tak epiky mám snad úplně všechny, už skoro, snad co můžu. Ne, nemám, dobře, pár jich mám, ale dobrý. 31 ze 62 karet, to mám půlku karet ze hry a jsem v aréně 5. To si myslím, že je úctyhodný výkon. A máme teda tady ty Baby Dragona, upgradeneme Inferno, ať máme nějaký taky XPčka, že jo. A rozhodně doporučuji tady ten deck, který tady mám. Pokud jste v aréně 5 a nějak takhle v tady těch podobných arénách jako 3 nebo ještě 6 možná. To by asi možná ještě taky fungovalo, ale tam už by bylo opravdu potřeba, aby byl vylevlený. Tak tady mám teda Valkyrie, ta úplně ubrání všechno. Potom Prince, což je snad nejdůležitější karta na útok tady. Vyčka, která jde většinou za prince, nebo Bomber, který jde za prince, potom mušketýra, archerky, Knight. A hlavně taky Freeze, který opravdu často pomáhá. Třeba když týpek pošle něco, co jakože v té chvíli nezvládnu, tak si to freeznu a to je úplná pohodka. Doufám, že si v tomhle videu teda se sbíráme Crown Chestku, otevřeme si ještě tu druhou a uvidíme, co může případně padnout. Dneska budeme teda spíš bojovat, Graveyard si dáme, na ten se podíváme až po pár bitvách. Takže startujeme první bitvu a doufám, že to nepokakám. Tak, jak to teda vypadá? Jdeme tady proti týpkovi level 6, nějaký Hitleroš, koukám. A uvidíme, jak se mu bude dařit. Opravdu, tady ty typci v těchhle těch arenách jsou někde až úplně k smíchu. Že jsou tady opravdu takový čísla, který... Ještě, že stihla spawnout skeletony. Že někdy jsou tady opravdu takový čísla, že dokážou tak jakože až pobavit, jaký jsou to hold, jak to kazej tu hru. Že to jsou lidi, kteří prostě vezmou fireballku, vystřelí vám ji na vaší hlavní towerku a to nejsou ty trollové, jako třeba nějaký level 10. Prostě týpek, který, nebo i na ty, prostě ty towerky na stranách, prostě týpci, který tady tu hru fakt rád neumějí, nebo pošlou mušketýru
a za mušketýdů pošlou Gianta. A takovýhle kombinace, prostě úplně nesmyslný věci. Vidíte, to týpek pošla Vičku, úplně na smrt. Prostě tady ty lidi jsou k smíchu. A je to prostě prča. Tak, víme, že má Minion Hordu, kterou teďka nepoužije, protože ji použil. Dobrá Fireballka. Ta se opravdu povedla, ta byla hodně dobrá, ta, kdyby mi nesmetla i toho prince, tak má týpek po towerce. A hele, Hogrider, to může být problém, jestli to frýzne. Ale nefrýzne, doufám, že to nefrýzne, takový kombinace tyhle ty noobové neznají a neznají, dobře, výborně. Pošleme Valkyry a teďka už bych mohl očekávat nějak tak tu Minion Hordu, že jo, takže pošleme Ivyčku. Jo, tak to jsem přesně měl čekat. Tak teď posílám zase Vičku na smrt já, no, tady, ale zase snaha byla, dal jsem tam aspoň tu Valkyry. Vička by to mohla dodělat. Je, on tam dal toho Bombra, ty skillíci by to určitě dodělali. Teď přijde asi Hogrider, že jo, to je v řiti. Pošleme tam Knighta, na Bombra aspoň. Vem si ho! Dobrý, Prince už tady, že jo, jednou byl, ten byl hned na začátku. Tak, jak se ubránit Princovi, takže tady. Archerky do prostředka. Tak, paráda. Prince je dole, že jo? Mušketýrka dostala ránu. Ale Hogrider, netrefil tuhle tu ženskou. Tak a my jdeme a tohle to vypadá, nevím, ale můj odhad je, že tady ta bitva skončí 1-0. Protože na 3 hvězdy se tady asi necítím u tohohle týpka. Mušketýru, nebo, že bychom to zkusili. Zkusíme. Tady si vezmeme vzduch. Jestli hodí fireballku, tak ho zabiju. Dobrý, nehodil. Hogrider druhá strana. Tak jo, necháme mu tam Hogridera. Zkusíme si dát 3 hvězdy, když tak frýzuju. Jsem připraven frýzovat. Minion Horda nepřijde. Tak. Co by se dneska ještě nemohlo posrat? Vypl se mi mobil. Neboli webka, neboli mobil. Prostě mobil používám jako webku, protože za webku nechci utrácet peníze a ten mobil má dobrou kvalitu. Prostě se to vyplo, dobře, týpka jsem nakonec teda rozdetil na 3 korunky, což je dobrý, my půjdeme hned další etek a doufám, že už se mi tady nic nepokaká, protože dneska už toho bylo fakt jakože hodně. Ale dobrý, jdeme další útok a potom ten z tom útoku se mrkneme už na graveyard a potom si možná ještě dáme. Rozhodně chci dneska sebrat crown chestku a potom možná až ukončím tohle videjko. Ale to by asi neměl být problém. Dobře. Ty jo, týpek umí kombinovat, tady je to vidět. Tak ale, ale hrát to fakt neumí. To, že umí kombinovat, je hezký. Ty, a on mi tady dal teďka krásný čas a já teďka pošlu princátko. Ten dostane na prdel, tady ten týpek. Dobrý, furnejska, tu jsem ani nečekal u takových malých hráčů. Malých levů. Ty vole, ten to dobře teda to tady, jakože chvíli si to tady držel teda. Jakože fakt dobře. Tak, mušketýra je dole. 400 HPek mu zbylo na towerce, to si myslím, že je dobrý, tohle z toho týpka bychom mohli dodělat. Takže, víme, že má Fornejsku, má Fire Spirity, má Hogridera, Skeleton Armu, Gianta a ještě Minion Hordu. To je opravdu zajímavý kombo. Jestli pošle Hoga za toho Gianta, tak nevím, jestli... Ví on o mý Valkyrie, jestli ne, tak teď to pozná, no. Krásná Valkyrie. Toho musí mrzet, protože asi fakt nevěděl, že mám Valkyrie. Tak, teď by to chtělo prince. On má poison? Co to je za sakra? Na deck tohohle z toho týpka se fakt podívám. Protože to mi vysvětlete, co je sakra tohle z toho za deck. Dobrý, towerka dole, paráda. A teď ať mi tady ten... Co to je za deck? To je úplně strašně zvláštní kombinace. Minimálně jak to tam posílá je dost divný, jako jo. Hraje si to jak chce. A je to level 7, pozor. Teď týpek o 2 levely vyšší. To bude Minion Horda. Nebude. Tak jo. Tak. Počkáme se, až se mušketýrka zaměří na towerku. Towerka má dost hápek. A jedeme si paš. A rozdrty, brďo, ale týpek si tady staví jako úplně, jak chce, jo. Jaj, pojď, Vičko, krásný. Tak trošku tady týpek pláce Eriky, Bombra, a týpek postaví Furnejsku, ne, dal tam Hoga. Tak týpek je teďka 100% bez Eriků. A máme tady 3 hvězdy. Prosím.
Prosím, dobrý, je to tam, určitě. Poezd už nás nezastaví, navíc je úplně blbě hozený. Další tři hvězdy. Wow, tyhle si typky fakt drtím. A to jako samozřejmě jsou tady lidi jako já, takový ty prohráči mezi náma, takový ty profesionálové. Tak většinou to jsou teda lidi jako já, kteří mají druhý účet a samozřejmě ne jako trolí, ale ví jak to hrát, takže potom už to mají jednoduchý. Podíváme se na ten graveyard, protože určitě bude někde tady nahoře ve Legendary aréně. Proti graveyardu už jsem hrál i na hlavním účtu a musím říct, že lekl jsem se, protože najednou týpek poslal Gianta, já jsem tam dal Inferno, týpek mě obklopil tím graveyardem, všude najednou skeleton, já jako, že cože? Tam dělat. Naštěstí jsem tam měl Ice Wizarda hozenýho a Ice Wizard je jeden z nejlepších karet. Jedna z nejlepších karet proti graveyardu, protože ten graveyard si neudělá nic, protože Ice Wizard je většinou, teda pokud to nemá hodně level, na hodně velkým levelu, tak ten Ice Wizard je všechny dá na jednu ránu ty skeletony a potom je to jednoduchý. A prostě ještě jsem tam měl, mám pocit, princesku vzadu, no prostě naštěstí si nedal nic. Ale překvapilo mě to. Podíváme se teda na nějaký útok s tím graveyardem. Určitě tady něco najdem a věřte mi, že jakmile tady uvidíte graveyard, tak zhlédnutí, tak v téhle zhlédnutí v Royal TV budou úplně masivní. Já se nebudu koukat na ty karty, já se budu dívat na zhlédnutí. Protože tam bude třeba 500 000 najednou, jo. Tady máme taky zvláštní kombo. X-Bow taky sledovaný. Prostě jakmile je nová karta ve hře, tak to má vždycky strašně moc zhlédnutí tady ty replaye. A vidíte to? Sakra lidi, vidíte to, jak najednou všichni klikají do té Royal TV? Tady máte samý prd. 200 tisíc, 100 tisíc, 300 tisíc, 100 tisíc, 100 tisíc, 180 tisíc, 150 tisíc. A najednou přijde týpek, který útočí s graveyardem a má to 2,7 milionu zhlédnutí. To už je sakra trošku rozdíl. Týpek má graveyard dokonce na dvojce, to už jakože hodně. Máme tady minion hordu na level 13, golem, no tohle je max týpek. Jsem zvědavý, jak bude reagovat týpek, na kterýho jde ta graveyard. Schválně se podíváme, jak to tady všechno vypadá a probíhá a uvidíme, jak se tomu týpeku defendí, protože to mě opravdu zajímá. Tak rozhodně to zrychlíme, ale kombo graveyard a golem, to musí být masakr. Tyjo, ježiš ten freeze, tak toho škoda, dobrý graveyard je, a vidíte to, týpek jde z těch nic a najednou má po towerce, takže musím říct, že je dobrý. Týpek staví Fornace, to je trošku síla a on se rozhodl, že půjde na druhou stranu a freeze escape, ty brďo, ale týpek ho jakože dodrpkal dost luxusně. Dobrý, graveyard a už to zase přichází, už jako zase luxusní damage. Týpek si dá jeden paš s tím graveyardem a zničí minimálně půlku towerky, ale teď by měl fakt máknout, protože posledních 15 vteřin dokonce. A graveyard to, dámy a pánové, dokončil a týpek s graveyardem tuhle bitvu vyhrál. Graveyard, zajímavá karta, opravdu zajímavá, jestli by mi měla padnout, nebo kdybych ji měl, jestli bych ji zařadil do deku. Asi bych ji do deku zařadil, ta karta je rozhodně zajímavá. Myslím si, že dost zajímavá karta a jestli bych měl říct, jestli bych ji chtěl, tak no. Ta karta je dobrá, přeci jenom je to legendary karta a myslím si, že takhle, asi bych ji chtěl, kdybych to shrnul takhle. Tak, dáme si asi jeden z posledních útoků, asi dva poslední útoky. Začínat barbarama, to je ta největší kravina, lidi, prosím vás, nedělejte to. Pokud nemáte připravenou fireballku nebo něco, co zničí prostě to, co tam jde. Teď jsem ušetřil několik elíků a posílám, a vlastně vytvořil jsem si tady paš. A prostě easy. Já, abych řekl pravdu, nevím, jestli se to říká paš nebo push nebo něco, ale minule jste mě tam někdo, snad asi dva lidi jste mě opravili v komentářích, jakože mám dobrou angličtinu, tak říkám, dobrý, tak teď nevím, jestli říkám paš nebo push dobře, já už se v tom nevyznám, dobře. Týpek. Sakra, kam ten týpek jede? Tak to je brutální, tak tohle to bylo brutální. Ten goblin barrel mě dostal opravdu. Tak, víme, že má minion hordu, takže tam radši dáme tady vičku. Inferno Towerku jsme nevěděli, že má, ale myslím si, že ty Fire Spiriti dostali. A máme to 1-1. Teď jsem ještě napadlo mě, že bych přiložil prince, ale ten
Tyjo, ten Breaker, tyjo, teď jsem tam ušetřil tolik elixírů, protože on tam furt hází proti tomu Breakerovi nějaký věci a ten Breaker to rozdrtí prostě. Typek si asi myslí, že Fire Spirity jsou rychlejší než Breaker, ale to opravdu není pravda, pokud toho Breakera neobklopí jako ze všech stran. Tak, teď už bude rozhodně mít Minion Hordu, tak, odsaď fakt, ať si tamhle tu towerku, tady mi nemůže snad nic ani udělat, ne? Nebo jo? Nemůže! Málem mě zničil. Asi si to budu trošku hlídat teďka. Dobrý, paráda. Paráda, nevím jestli si tu towerku mám nějak hlídat, jo, ale... Ne, to by bylo zbytečný dávat tam ten freeze. Ale musíme udělat nějaký opatření, protože tady už nám opravdu hrozí towerka. A sakra. Dobrý. A typek jde na 3. S použitím, s pomocí freezu, ten typek na 3 prostě musí. Vypomůžeme si freezem. Bomber, nestih bohužel. Tak, freeze, tedy bude Inferno Tower? Nebude. Tak freeznem Hog Ridera. Tak tohle to bylo opravdu už těsnější, to už jsem se trošku lekl, ale další typek jde na 3 hvězdy. Na 3 koruny, ano, na 3 koruny. A jak jsem řekl, chci si vybrat tu Crown Tower si fakt vybírat nebudu, takže dáme si ještě poslední útok, myslím si, že poslední, protože jednu towerku sundáme určitě, jakýmkoliv způsobem. Dneska jsem se pašnul asi o 150 pohárků, možná. Jak počítám samozřejmě to, jak to točím na druhý pokus, ale dneska tyjo, jsem si hodně zvýšil pohárky, takže opravdu doporučuji tady ten deck, zkuste ho a máme tady teda poslední bitvu. Týpek umí psát, tak pozor, to už jsou týpci nebezpeční, jakmile umí tady psát do tohohle. Wizarda poslal. Tyjo, teď jestli mi tam dá fireballku, tak je to můj konec. Dobrý. Celkem defendíme teďka. Jaj, ten Wizard mě rozdrtí. Dobrý. Tak to jsem udefendil, naštěstí. Tak, Vyčka dostala celkem slušný hity. Počkáme si na Vyčku, vysadíme si svoji. A teď dáme prince. Pošleme princátko. Necháme si tam ještě ty skeletony, protože tady koukám, že by mohl mít i Inferno Tower, ale tak koukám, že to bylo zbytečný. Dobře, týpek mohl počkat s těma barbarama, aby mu tam došáhla towerka, to by dostal úplně určitě mnohem lepší výsledek. Inferno Tower, taková kravina, v tomhle tom bodě. Co tím jako mohl zachránit? Freeze se mohl dát, to je pravda, ale tak, myslím si, že to nevadí. Tyjo, ta Vyčka to dodělá, určitě. Pojď, spawni ty skeletony, na co čekáš? Dobrý, špatný. Bohužel towerka dolů nešla. Peka? Tak toho bych nečekal. Peku bych nečekal, ale máme Vyčku, která spawnuje skeletony, myslím si, že... Takže má Wizarda, má Peku a má Minion Hordu. Freezne mu to, hodíme mu tam Valkyry a týpek bude mít pořitě prostě, jo? Tak čekám na Minion Hordu ještě, protože... Tak, zkusíme něco takovýhleho. Já jsem měl počkat a dát tam archery, že jo? Já jsem tam měl dát archery. Nechci mít po towerce, aspoň ať tam zbyde pár hápek, prosím. Dobrý, tak jo, hápka zbyly. Ale týpek má Inferno towerku a celkově je hodně nebezpečný. Tady to je opravdu na prd teďka. Tady je to hodně na prd, Vyčka mi zničí tamhle toho. Ale dobrý, mám nápad. Dostal jsem nápad na paš. Na paš, na puš, nevím. Teď se mi to tady trošku jeblo. Malinko. Ten Wizard to posral. Ten Wizard tam být vůbec neměl. Nemá šípy, nemá nic, co by mi mohlo dát damage. Tuhle towerku vlastně můžeme jakože udefendit, jo? Tak, dobře, nemůžeme. Tohle to je v řiti. To je tak... On vytáhl raketu, tak to je konec, tak to good game, tadyhle z toho... Týpek to zahrál opravdu dobře. Takže teďka už snad bude poslední bitva, teďka už jo. Ale zbýval kousíček, opravdu ten freeze jsem tam měl dát. Kdybych dal freeze k té Vyčce nebo k tomu princovi, tak bych to dodělal. Bohužel,
dopadlo to jinak, než jsme chtěli, než jsem chtěl. A dáme si teda poslední etek a uvidíme. Level 6. Nějaký týpek, nevidím ani, nechci vidět, dobře. Ty brďo, jak to teďka postavíme? Dal bych vičku před to prince a možná archerky za to. Uvidíme, počkáme. Aha! Jo takhle! Mně se to seklo. Já nevím, jestli to víte, ale ten člověk je hacker. Určitě. Protože moje Wi-Fi je v pořádku. Tak ale... Ježiši... Ta bitva se ani nezapočítala, jak se to seklo rychle. Asi to bylo obou stran, nebo já nevím, jak tady to platí. Dobře, tak si dáme novou bitvu. Možná jsme si pomohli, protože jdeme proti levelu 5. A uvidíme, jak se bude dařit. Tyjo, ale další s furnajskou, už mě neštvěte s tou furnajskou. To je hodně blbá karta. Nemám rád pec. Dobře, tak jo, jestliže týpek použil fireballku, tak použijem něco, co by fireballka, čemu by fireballka ublížila. Takhle na to musíte jít. Tak, stav, jakmile... Princi, uteč! Princ utek. Díky bohu, a ještě jsou zaměřený tady krásně. Dobrý. Ty fire spirity dostali na prdel teda. A Pekka dostal taky na prdel. Tak tohle co jsem si teda představoval mnohem hůř. Myslel jsem si, že teda i ten prince hebne. Typek staví úplně na druhou stranu ten jo, tu furnejsku. Dobře, tak mu zničíme tuhle towerku. Nebo se o to minimálně pokusíme. Tak, teď tu už nemám fireballku, ta by byla tak hezká teďka ten smes toho bombra. Tak, ale on má taky fireballku a má ji připravenou, já teďka nemůžu nic sázet velkýho. Ajej, problém je na světě a to jako hodně velký, tak tady budeme mít po towerce asi taky, ale mě jde o tu crown chestku, já se mu na to vyprdnu na tuhle towerku. Hold ho sundáme potom no. Protože ta bomba ta by nás dodělala tak jako tak. Tak počkáme, až jsme tady to Wolberikra, nebo bombra, po royálku. Mini Pekka dostal district, dobrý. Mini Pekka teda dobře udělal, takhle. Chtělo by to zahrát prince. Ale nějak se mi to tady nepodařilo teďka sestavit. Takže dáme vičku, on staví furnejsku. Ježiš, ten ať mě s tím nesere. Ježiš, to jsou problémy s tím, já tam nechci nic sázet, když vím, že mě to stejně rozdrbe. Tak, třeba, ne, on tam fakt šel. Dobrý, no, tak jsem to smetl tady. Konečně máme prince. Možná to můžeme dorovnat, já jsem úplně zapomněl, že v téhle hře můžu dorovnat. Třeba se zadaří a třeba dorovnám. Něco tam poslal. Tak, tyjo, ale jeho towerka dostala dost dobrou damage teďka. Tak, jak vidíte, tady ten si dal ránu první. Zkusíme to nějak takhle. Tak, Vičko, spouní skeletony, výborně. A zkusíme za použití poisonu tohohle z toho týpka, poisonu, freezu. Za použití freezu tohohle týpka dodrpkat. Tak. Freeze, o kterém nevěděl, a towerka jde dolů, výborně, týpka jsme nakonec dodělali. Kdyby se mu podařilo dát tam toho giant skeletona dřív, tak je konec. Mraší se je naštvaný, nám to nevadí. Výborně, máme teda crown chestku taky sebereme, doufám, že něco padne, aspoň ještě něco upgradenu. Hograider, dobrý, dneska jsme toho vedemkli hodně, baby dragon a, no hodně, dvě karty, ale dobrý. Třikrát mini PK. To je parádní. A Fire Spirity. Tak aspoň máme co upgradeovat. Hograidera rozhodně nebudu používat. Dokud nebude Hograider tak na 40, tak ho nemá cenu používat. To vám opravdu říkám. Ale asi zůstanu u tohohle deku. On je opravdu hodně silný. Zatím funguje, tak proč ne? A Fire Spirity jsou na 5. Dobře. Můžu něco koupit v shopu, můžu, ale nebudu kupovat.
Tak, dobře, tohle by bylo teda z tohle videa všechno. Já doufám, že se vám tady to Clash Royale videjko líbilo. Pokud byste chtěli víc videí z Clash Royale, nezapomeňte tam dát like. Pokud mě neodebíráte, tak dejte odběr. No a já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně, užijte si moje nový outro, protože je fakt hezký. A čau.